Mé milé dámy, berete menstruaci jako prokletí? Ne, dámy, to není prokletí, to je život. Menstruace nás provádí celým životem, od dívek k ženám až k ženám v dokonalém věku. To dámy, starejte se o své ženské zdraví. Jo, život není lehký, ale jsme to my ženy, které musíme být silné. Jo, takové bolesti v podbříšku, migréna, silná menstruace, myslíte si, že sežerete všechno v lednici? Ne, dámy, tohle už ne. Tak co, dámy? Tohle vše vás trápí, že ano? I já měla tyto stavy. Ale víte co? Začala jsem je řešit. Začala jsem řešit své ženské zdraví, svou menstruaci, abych já byla v pořádku i při mých dnech. Tak dámy, a teď už je to jenom na vás. Je to váš krok se rozhodnout, abyste byla při svých dnech v pohodě, fungovala a měla energii. By vás cokoliv zajímalo, jsem tady pro vás. Můžete mi napsat, zavolat, anebo se můžeme klidně sejít i osobně. Takže mějte se krásně, hodně zdraví a dejte vědět.